Pomáhá naší inteligenci, našemu myšlení, je to výstavba našeho bytí. Tady tahle ta žlutá je symbolem osvícení, moudrosti, chápání. Kdo žlutou odmítá, taky se říká, že je žlutý závistí. To někdo zneužívá i energie barvičky. A ti, co mají rádi žlutou, ti jsou velice dominantní, umí udělat si to, ví přesně, co chcou a jdou za tím, co chcou. Takže ta barvička má obrovskou sílu. Podporuje chápání, podporuje horlivost učení, takže doporučuji dětské pokoje taky. Můžete vymalovat tady takovou sitou žlutou barvou. Je taky proti špatné náladě a posiluje ducha a aktivity. Takže takhle vlastně já vnímám tu barvičku žlutou. Takže to máme poslední 3 už, protože dnes není čas na další odstínové barvy, které jsou taky velmi důležité. Třeba nemám tady růžovou, kterou milují děti, a to je velká potřeba lásky. Ale zase kdo tu růžovou příliš nosí, to znamená, že tu lásku neumí sám v sobě a hledají v druhých. A upozorňuje na to, že má tu růžovou barvičku na sobě. Tak je dobré i u těch dětí střídat ty barvičky. Ne, že já pořád chci jenom růžovou. To dítě vám vlastně tou barvičkou ukazuje, že potřebuje, abyste budovali u něho jeho zodpovědnost, jeho sebedůvěru. Ale na to teď není prostor, mám tu jenom ty základní barvičky. Zelená barvička, úžasná barvička, barva srdce. Zelená tráva. Ta zelená regeneruje, ona je vynikající do ložnic, prostě radla, povlečení, kdo je nemocný, ano, tak zelenou barvičku kolem něho. Je to vlastně nový začátek, růst, hojnost, ale co je důležité, je sjednocení skrze lásku. Tahle ta zelená barvička nám pomáhá milovat sami sebe, protože jak chceme po druhých, aby nás milovali, když my to nedokážeme sami. Ti druzí nám potom jenom zrcadlí to, co my nemáme sami v sobě. Ale když to vezmeme skrze lásku a sami dokážeme se mít rádi, což je to opravdu těžké, ta barvička nám to hodně pomáhá a vlastně potom nepotřebujeme se zlobit na toho nebo na ty situace, ale přijmeme zodpovědnost sami za sebe, ale skrze lásku. Takže doporučuji pro nemocné lidi na regeneraci, na uklidnění zraku, na koncentraci. Tak máme předposlední barvičku a to je barvička modrá. A víte, proč mám modrou? Abych dobře mluvila. Modrá barvička pomáhá komunikaci a mám ji ve svých obrazech. Ještě jsem vám chtěla říct těm obrazům, ani jsem o tom nechtěla mluvit. Já nemaluju, záměrně jsem tam nedávala názvy. Nechci s někým manipulovat, aby si řekl, ano, ten obraz se jmenuje tak. Ale jak já se učím a mám svoje životní zkoušky, já do těch obrazů nemaluju svoje deprese, ale maluju tam to, co se mám asi učit. Já jsem prožila tu situaci a teď se mám učit tady to, buď před pochopení, před lásku, před odpuštění a to já maluji ve svých obrazech. Jednotlivé pocity a účely mého života. Takže v těch obrazech dává vlastně tu pozitivní energii jenom. Takže ta modrá je především komunikace. Takže máte zase jednání, chcete mluvit, takže můžete si říct, já nevím, i modrý náramek pomáhá. Ta modrá barvička pomáhá komunikaci, že nemluvíte jenom vy, ale posloucháte toho druhého. Protože kolik z nás jenom mluví a slyší jenom sebe a nevnímá, kdo mu co říká. Když jste nebyli televize, nebylo nic a lidé si byli daleko blíž. Jak málo toho o sobě víme. Já sama vím, že třeba i se synem, tady řešíme tenhle problém, že kolikrát řekne něco víc babičce a neřekne to mi a mě to mrzí. Proč? Protože já jsem to takhle sama udělala. Takže ta modrá nám pomáhá, aby jsme byli k sobě blíž a řekli i to, co chceme tomu druhému říct, ale s láskou. A tím se vlastně ta situace pročistí. Modrá, když si vymalujete modrý pokoj, tak o několik stupňů schlazuje. To znamená, kdo má horečku, vynikající. Koho bolí v krku, modrý šátek. Když máte někde zánět v těle, bolí vás koleno nebo noha, ta modrá to všechno sklidňuje, uvolňuje. A modrá je svoboda. A svobodu milujeme úplně všichni. Svobodu chceme mít i ve vztahu, aby s náma nikdo nemanipuloval. Svobodu chceme mít v práci, protože každý z vás je jedinečný a má v sobě tvůrčí nadání a chce se prosadit. Takže po této svobodě všichni to. A ta modrá vám ji hodně pomáhá na lásku. A poslední barvičku, kterou tu mám, se mi to už asi odlepilo, že vám ji podržím, je barvička fialová. Fialová barvička je vlastně univerzální vědomí. Je to spojení červené barvy, její živosti, průraznosti a modré barvy, která sklidňuje. Fialová barva je vynikající na meditace, na transformaci, je to změna, překročení, přenesení se někam jinam. Fialová symbolizuje mystiku, klid, pohonnou sílu. Ano.
kdo miluje fialovou barvičku, tak to bývají takové velice silné individuality, které už překročily jakoby určitou hranici. Jsou to vysoce senzitivní lidé, kteří se umí cítit. Malé děti velmi milují fialovou barvičku. Doporučuji i do ložnic takovou lila fialkovou barvičku na sklidnění nebo takové lila fialové polštářky. Ta fialová vlastně nám říká, kam jdeme, co chceme dělat a jak to máme dělat, a ta fialová nám říká, jak to máme dělat, jak to máme pochopit. Je tam velká vlastně harmonie. Jsou to naši životní zkoušky, ale pozor, třeba faráři mají ty fialová roucha a tam to znamená i symbol a žal. Protože když máme životní zkoušky, ty jsou bolestné. Ano, a přes tu bolest dojdeme k osvícení. Takže fialová může znamenat i tu bolest a takhle to sebeodříkání, proto i roucha v těch kostelech vlastně byla taková. Kdo tu barvičku odmítá, tak je hodně ještě zaměřený jenom na tu materii, na ten materiální svět a často vlastně pochopí, že tam se nejedná o to, ale všechno má být v rovnováze. I to duchovní učení, i ten materiální svět a hlavně harmonie v nás. Takže to je všechno, co jsem vám chtěla říct. Mým účelem bylo, abych vám ty barvičky víc přiblížila, abyste si všimali vlastně, jak můžete využívat těch jejich barev. Takže teď vás bude čekat ještě krátká lodní přehlídka s kloboučkama a potom ještě naše Andrejka a pak už nechám zábavu na vás a prosím vás, mějte to, když jsme to tady donesli.